Milí přátelé, kamarádi, dobrý den. Já teďka hodně často dostávám otázky, jak využít myšlenky z mé knihy Pozitivní lídr, jednak v této době, ale i v době, která přijde, až ta krize kolem COVID-19 odezní. Pojďme se podívat, tam jsou takové čtyři pilíře toho pozitivního lídra v té knize. Tak pojďme se podívat na ty jednotlivé pilíře a jak se dají využít. Tak pozitivní lídr je člověk, za prvé, který najde to nejlepší sám sobě, rozumí dobře sám sobě, ví, kdo je, ale ví také, kdo není, což je důležité. Ví také, jaké talenty a silné stránky mají jednotliví členové toho týmu nebo té or organizace. Ty lidi dá dohromady tak, že talenty jednoho člověka pokrývají slabiny druhého a naopak. Takže tam je ohromná synergie v tom týmu a ten tým inspiruje. A teďka, je, o čem je inspirace? inspirace, a to se dostáváme k tomu druhému bodu, inspirace je něco jiného než motivace. Motivace o těch výsledcích, to je u sportovců, ty medaile, tituly, u to mohou být koncerty, počet písniček, u businessmenů, to, co jsem třeba dělal já, tak jsou to samozřejmě ty prodejní výsledky a tak dále. Ale motivace, protože je od slova motiv, velmi brzo odezní. To jsou ty vnější věci. Kdežto inspirace, to je ta druhá složka, znamená in spirit, v duši. Vy když si najdete něco, nějakou činnost, ke které máte emoční pouto, do které se zamilujete, tak jste inspirováni a v tom případě se vydržíte soustředit na tu činnost hodně dlouho, což je důležité i z hlediska práce se strachem a se stresem, protože největší nepřítel strachu a stresu je soustředění, protože pokud my tady a teď, tak nemáme strach. Ty strachy jsou z něčeho, co se stalo, nebo z něčeho, co se možná stane. Ale pokud je člověk tady a teď a je připoután tím emočním poutem k té činnosti, kterou miluje, tak ten strach nemá. Takže ty lidi vlastně inspiruje. A teďka jak ten lídr na to má jít s tou inspirací, s tím, druhým, s tím druhým bodem? Inspirovat, přátelé, se dá vizí. Vize je vlastně obraz světa, který ještě neexistuje, ale vy mu uvěříte. A pokud ten lídr má takové komunikační schopnosti a přesvědčovací, že ty lidé začnou věřit v to, co věří on, v tu vizi, no tak ho budou následovat, protože lídr je od toho, že má nějaké lidi, kteří ho následují. Pokud vás nenásledují, nejste lídři, nevedete. ho, Já vedu někoho, pokud jde někdo za mnou samozřejmě. Takže pokud ten lídr vlastně, e, má smysl svého života, má smysl vlastně té organizace a o tom smyslu je schopen přesvědčit o té vizi i ty ostatní, tak ty ostatní ho budou následovat. Takže prvé využije to nejlepší, co je v něm, co je v těch lidech, dá je synergicky dohromady. A za druhé je dokáže inspirovat. Dokáže inspirovat svoji vizí. To jsou první dvě položky. Ta třetí položka je o práci s energií, protože dneska CEO anglicky znamená Chief Executive Officer. A podle mě to bude do budoucna znamenat taky Chief Energy Officer a Chief Enthusiasm Officer. Já to hnedka vysvětlím. Ve starém Řecku lidé věděli, že vlastně člověk má čtyři energie. Je to naše tělo, ta fyziologie, fyzická energie. Jsou to naše emoce, velmi důležité, obzvlášť v této době, nebo v době, která přijde, protože pravděpodobně bude ekonomický propad, bude to docela těžké. Takže je důležité vlastně ty emoce zvládat. Strach má každý, já mám taky strach, ale umím s ním pracovat. V momentě, kdy si tu emoci uvědomím, tak jsem schopen s ní pracovat. Takže druhá energie je emocionální. Třetí je mentální. Mentální je o tom, to je naše schopnost se soustředit, vlastně soustředit naše myslící úsilí toho mozku vlastně do toho, co děláme. A ten mozek, přátelé, funguje tak, že vy můžete vytvořit pracoviště, kde ty lidi to budou mít rádi, budou mít rádi to, co dělají, a tam se v jejich mozcích vylučuje serotonin, to je taková chemikálie, když je chválí, ty lidi jsou dohromady, oxytocyntéza zase o důvěře, Endorfin je o tom, když dělají právě ty věci, které je bavějí. Takže ty lidi budou na tom nejenom dobře psychicky, ale i fyzicky, protože ten mozek funguje tak, že ty chemikálie, respektive to prostředí, v kterém člověk je, ty myšlenky, kde je a tak dále, se prostředí těchto chemikálí projevují, on je vlastně překládá do toho těla, jo, to je první věc, ale i samozřejmě se to projevuje na tom duševním zdraví. Takže je strašně důležité, jaký prostředí ten lídr vytvoří. Jestliže vytvoří prostředí, kde se bude jenom využívat ty slabiny těch lidí, kde nebudou kamarádský stahy, nebude to pracovat jako tým, tak se naopak vylučuje hodně kortizolu. Až 90% chorob dneska vlastně spouštěče nejsou Geny, ale spouštěče je stres, vlastně stresový prostředí. Takže na tom strašně záleží, jak uchopí vlastně ten lídr, ten, který vede ten tým, jak uchopí tuhle tu mentální energii a spirituální energii. O tom už jsme si říkali, to je smysl. Pokud ta organizace má hlubší smysl, pokud je tam emoční pouto těch lidí k té organizaci, k tomu, co dělají, mají jasnou vizi, ale i tu misi, tak pak vlastně ty čtyři energie pracují pěkně pohromadě. Takže to je třetí bod, jak maximálně využít energii svoji jako lídra, ale využít vlastně energii každého člověka celý té organizace. Jo. A teďka, co jsem ještě myslel, takže to je ten chief energy officer. A teďka, co jsem ještě myslel tím Chief Enthusiasm Officer. Já si myslím, že budoucnost je o tom, jak ty lídři budou schopní natchnout ty lidi, aby získali jejich emoční poutok té činnosti. A entuziasm podle mě je o dvou věcech. Je to, jsou to emoce a je to inspirace. Protože pokud ty lidi budou mít emoční poutok k tomu, co dělají a budou inspirovaní, tak za tím lídrem půjdou. A EI znamená samozřejmě emocionální inteligence. Takže to ještě k tomu. A ten čtvrtý bod v té knize je v podstatě o tom, že já, když za prvé najdu to nejlepší v lidech, za druhý najdu smysl té organizace tak, aby lidi vlastně měli emoční pouto k tomu, co dělají, pak využiju všechny ty energie jednotlivců mojí a, a, celého toho týmu na to, abych co nejvíc naplňoval vlastně tu, tu vizi, ten smysl tak potom mám prostředí, kde úspěch a štěstí, a to je ten čtvrtý bod v té knize, jsou v balanci, jsou vlastně v rovnováze. Já věřím, jo, a přesvědčil jsem se o tom v 22 letý kariéře Microsoftu, že štěstí, ať už jednotlivce nebo celý organizace, je jediný dlouhodobý motor k super výkonům, který jsou vlastně udržitelný. Jo. Já jsem to zažil, tohle, když jsem vedl čtyřikrát za sebou tým, nebo čtyři roky za sebou tým, který byl předtím průměrný až podprůměrný. A najednou, když jsme to otočili, vlastně a začal jsem to dělat tímhle tím způsobem, který jsme pak s mojí kolegyní Milenou Kosty, která je mojí spoluautorkou, popsali, tak najednou ten tým byl čtyřikrát za sebou nejlepší na světě, ale nejenom v hospodářských výsledcích, ale i v tom, jak se měřila spokojenost těch lidí, těch zaměřil. Ale hlavně spokojeno zákazníků a partnerů, protože to okolí je samozřejmě taky důležitý. Takže já si myslím, že vlastně to, co ta kniha může dát, i po tom období, kdy ta krize skončí, je právě tohle, jak spojit úspěch a jak spojit štěstí. Protože to, to štěstí je jediný dlouhodobý motor. Protože všichni, který milují to, co dělají, tak dosahují prostě dlouhodobě dobrých výsledků. Řekneme si pár příkladů. Jarda Jager miloval hokej, to, že dostal, vyhrával ty Stanley Cupy, to se stalo. Karel Gott, stejná věc, miloval absolutně zpěv, vyhrával ty slavíky. Bill Gates mě vždycky říkal, to je poslední příklad, já jsem miloval ten software, to, že se stal nejbočím člověkem, to se prostě stalo. Takže přátelé, ještě to znovu zopakuji, Ten pozitivní lídr je člověk, který najde to nejlepší sám v sobě ve ostatních lidech. Za A. Za B inspiruje ty lidi svojí vizí a má komunikační schopnosti takový, že oni věří v to, co věří on za využije čtyři energie fyzickou, emocionální, mentální a spirituální na to, aby ta organizace co nejlíp fungovala. No a ta organizace funguje nejlíp tehdy, když fungují všichni, když všichni se dostávají do toho flow, kde podávají ten optimální výkon. A potom má organizaci, kde vlastně úspěch a štěstí jsou v rovnováze. A to znamená i to, že ten úspěch bude a to štěstí jsou dlouhodobí. Mějte se moc hezky, ahoj, přeju hodně štěstí, úspěchu a hlavně zdraví.